Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom to Crowns. Minule, pokud jste si toho nevšimli, já si toho všiml na konci, jsem začal hrát trošku špatný save, protože máme jeden save, který jsem hrál od začátku, první tři díly, a pak další save, který jsme hráli s Mumlinkou jako koop na streamu před vánočním. No a já jsem to zapomněl přehodit a pokračoval jsem ve čtvrtém díle s tímhle savem. Ono to v podstatě nebude v ničem vadit, protože jsme byli zhruba úplně na takový té stejné pozici, na tom stejném ostrově a na... Vrať to. No proto. No, zhruba stejně pokročili jsme byli. Pejsek štěká. Štěkání zřejmě označuje, že už se na nás hrnou. Já doufám, že to ty chudáci stihnou dojít. Uvidíme. No ale, takže jo. Takže v podstatě jsme takhle. To nestihnou dojít, tak nic. Takže hrajeme trošku jiný save, ale v podstatě jsme na tom stejně. Ne-li líp, protože jsem objevil nějaký nový věci, takže tak, no, máme tady kopíníky, což je sranda, hele, běžej, oni běžej normálně, to je super, oni běžej, dřív neběhali. No, tak to je krásný. Taková sprška šípů. Hele, ten ale kopíník je KO. No jasně, to ten kopíník je KO, no to zabije. Nepočkej, toho nechci. On není úplně jako v bezpečí. Dobrá. O ježišmarja, hoši. Hoši, vy mě tady zásobujete. No. Dobrá, peněz dost. Máme dost i lovného území, takže můžeme směle investovat do loďstva a pokračovat. Asi vysypeme celý měšec a necháme si pár drobných, ale tak, jeden zlaťák si necháme. Stavaře 3, krása. Tak, já si tady poberu zlaťáky. Tohle bychom mohli asi upgradeovat. Tady, hele, vem si to zpátky všechno. A pak mi to vrátíš i s úrokama. Kopiníci jsou teda efektivnější než normálně nějací tělnosti lužišníci možná. No dobře, ne úplně. No vidíte to, hele, další. Já vyloženě tady úplně ale jako nemám co dělat teďka, když se to tak vezme. My můžeme leda tak čekat na další den, na další peníze, na tyhle věci a čekat a šetřit. Protože... kde se to tady vzalo? To je ten rybář. Nebo rybář, kopíník. To ježišmarja, tady je peněz. To je hustý, to je masakr. To jsou masakry. Já budu potřebovat ale rytíře i vpravo, hele. Protože ho vezmeme sebou. Ještě? Boha jeho, kolik těch peněz ta loď chce? Už nemám žádný. Máš něco? Joj.
No, jak jsem ze začátku myslel, že na tom budeme blbě s penězma, tak jako fakt ne. To je ale docela jako easy, a nevím. Hraje zlověstná hudba teda. Nemůžeme upgradeovat. Ale tam to bliká nějaká cihlička. Zajímavé. Jo, už běžej. Tady jeden tam, jo, on dostává zásahy asi. Nedostává, ale... Jakoby dostává, když se napřáhne. OK. Není nezranitelný za tou hradbou. To ale vůbec nevadí. Máme peněz dost. A i zde si můžeme... Mě by zajímalo, jestli ho můžu vzít sebou, protože dřív to šlo vzít ho sebou. Rytíře. Takže... To vyzkoušíme. Ještě naverbujeme. Jsi nějaký unavený, napapej se. Tak. Pak asi využijeme portál a... Ale jsou tady jeden. Druhý. Ní. Abychom se nemuseli furt tak přesouvat, tak to uděláme takhle, to bude rychlejší. Tak. Počkej, co to je za... Co tu je? OK, to jsem si nevšiml. Hele, loď dostavěná. To jsou věci normálně. Člověk tady objevuje. Nejsme nějací rychlejší teďka. Mezder koníků. Tady vlastně nic není vpravo. Vpravo nic nemáme. Ale vlevo, to mě zajímalo, co tady postaví. Portál? Protože jsem se tam zhmotnil. Zajímavé. To dřív nešlo, ne, v Newlands udělat takhle jako, nebo šlo? Počkejte, to jsem nechtěl, ještě nevyplouváme, držte, dej sem, vole, všechno sem dej. Držte klobouky. Rytíře asi nemůžeme, nebo můžeme? Všechny prachy mi dejte, dík. Ale kopíníky sebou, počkej, kam jdeš, ty, naval prachy, tak. Máme, myslím, že plnej měšec teďka. Vás teda jako vzít sebou nemůžu. Ale schválně, zkusíme. A to už nejde. V boji to jde, teďka to nejde. Počkej, schválně si půjde na tu loď. 4 lučišníky, 3 stavaře, to máme všechno. Jo, jde to! Hele! Utíkej! Nazdar, čau, mějte se. Zduř. Počkej, babka, to je blinkářka, nebo co to je? Hupsla tam s náma a vyrážíme. To je super. To je krásný. Den... Co to je? 27. Ha. Nový ostrov. Ha, OK.
Jedeme dál. Samozřejmě, že jsme ztroskotali, jak jinak. Normálně, hele, nevím, asi by to chtělo novýho kormidelníka nebo kapitána nebo něco, protože evidentně furt ztroskotáváme. Nejsme schopni jako někam se dostat. Já myslím, že my máme obranu jako solidní, takže teď úplně není zapotřebí stavět hradby. A vyzkoušíme to vlastně v tom stylu, že to necháme až na ten další ten, že na tu další úroveň. To jsou ještě dvě, myslím, že úrovně potřebujeme. Tady máme další bezdomovce, to je krásný. To máme hnedka blízko. Jsme unavený. Truhlu by to chtěl. Nějakou truhlu. V pozadí takový most, ty krásové. Nějaký viadukt, nebo co to tam je. Rozbořen. Zbořen. Tady je portál neaktivní. A tady je diamantová, no vidíte to, na diamanty jsem úplně zapomněl. Teď by tady měla být ještě normální, někde ne. Druhý portál. To už si docela zahrávám. OK, jdeme zpět. Jdeme zpět, abychom to stihli. Napapej se. Tak. Možná stihneme ještě upgradeovat, nebo? Nebo můžeme upgradeovat pouze jednou za den? Padá to, že pouze jednou za den. Vás ještě neberu. Potřebuji si nechat nějaký prašule. Máš něco? Nemáš nic? Máš něco? Nemáš nic? Ah. Výborně. Tak, to byl upgrade. A ještě můžeme... No to se z toho teda jako, to z toho zase moc jako nenalovil. Vykácejte tohle. Pojďte oši. Pojďte, ulovte jí, tak, krásně. Dělej pal! Ty jsi neschopen. Dejte zpět. Pojď. Nebudeme se tady zdržovat. Zkusíme ještě upgrade. Už to jde. Chvilku člověk musí počkat akorát. Tak, máme palisády. Palisády zcela zdarma. Jen by je mohl někdo postavit, to by bylo hezké. Tak, lučišníka dalšího. Ještě můžeme jednoho. Tak, dalšího. Krása. Tady to máme postaveno. Luxus. Tady si to staví. Luxus a zlověstná hudba. Tak. Dobrá, mítinku zde máme. Zde se můžeme dál rozšířit. A pak tady máme další vlastně věž zeď. A pak zeď. Okay. Uteč, schovej se. To byl dobrý zásah, ale. To byl ale docela dobrý zásah. Kamarádičkové. Co zde? To vypadá. Zde asi nic. Pojďme dál. Tebe teďka asi je to jedno, protože oni neloví ještě. Počkej, ale to by možná právě mohlo fungovat, protože ji nalákáme dovnitř. Jo, teď ji zabijou. Super. Tak. Proskoumáme to vlevo ještě. Protože vlevo jsme to vůbec neproskoumali. Ale, to neznám. Jo, to je medvěd. No do prkínka. No tak to je novinka. Jdeme dál. Co to je? To je drahý jako prase. Wow. Tady je věcí. A portál. Běžte. Ale žádný truhly se zlatem. Ale no jo, dobře. Už. Ještě ne, už.
Ještě ne. Už? Ještě ne. A ah, tak. Ty zbytají. Stádo jelenů. Co to byl jeden portál zatím, že jo, tady na téhle straně? Druhý portál, OK. No my nemáme diamanty, to je blbé. Oho, máme diamanty, to je dobré. Třetí portál, olala. A konec mapy? Konec mapy. Teď by mě jenom zajímalo, co se stane, když zničíme všechny portály na jedné straně třeba. Respektive chci to vůbec zjistit. A ježiš, nazdar dětku! Jdeme, pojď. Co jsi zač? Jeleni! Pojďme. Všichni ke mně. Jde se lovit. Vás se jde lovit. Hihi. Tak. O, to je dobrý. A my jsme navíc unavený. Tak jo. Musíme rychle proběhnout. Jsem možná měl zaplatit tohle než nějakýho dětka. Co je tohle? Stojí to? To je celý měšec to stojí normálně. Ježiš, kolik jich tady je? No, to je solidní. Tak jedem. Co tady ten média? Kolik stojí? Hodně. Zaplatíme ho? Počkej, jestli si ho jako, já si ho přesedlám asi. Možná. To tak vidím. Že to dopadne, že ho osedlám. To se mi úplně teďka nechce, když jsem se sebou nelákal takovou kořist. Joj, to je zlaťáku. Pál, zapte, skolte, všechny je skolte. Jednu. Druhou. Třetí. A bacha útok. Výborně. Tři jsme skolili. Hej, ne, zlaťák. Upgradeovat můžeme už. To je krásné. Upgradeujeme to i na skály. Ta na skály, na kámen. Na skály, jasně, proč ne, na skály. Dětku, kam jsi slez? Pojď nahoru. Tak. Co ty? Tak pojď, no vidíš to. A ty taky? No vidíš to. Tak, pojďte. Kde jsou všichni lovci odsaď z téhle strany? Tady žádný lovec není. To nemůžu upgradeovat ještě. Nemůžu, já potřebuji kámen, sakra. No jo, ale kde tady najdu kámen? Tady není kámen, nebo ho nemusím hledat už teďka. Máte zlato? Máte zlato. Pojedeme doleva úplně se podívat. Jestli tam náhodou nebude něco na kámen. Teda doleva, doprava. Vlevo jsme byli, vpravo jsme nebyli. Byli, ale ne úplně, co to jde. Byli jsme za dvěm, jo. Tady hnedka je ten tábor a dál jsme nebyli. A diamanty, super. Třetí portál. Truhla se zlatem, ne? Uj! To se dá zničit, ne, tenhle ten. Tenhle by měl jít zničit, ten na tom molu.
Zkusíme se vypořádat s pravou stranou portálu. To by mohlo být zajímavý. Uvidíme, co to udělá teda. Především uvidíme, co to udělá. Hele, nebudeme se zdržovat tady se zvěří. Čeká nás dlouhá cesta domů. Minimálně díky tomu budeme moct zničit portál, že jo? Teda budeme moct používat portál, protože... Oj, to se mi nechce líbit. Ne, kámen teda už, jakmile ho jednou máme, tak už ho máme a nemusíme ho mít znova. Dobrá, stavař, potřebujeme stavaře, kde jsou stavaři? Rychle, stavte. To nebyl dobrý nápad, to byl blbej nápad, to byl hodně blbej nápad. To byl hodně blbej nápad. To byl hodně blbej nápad. Jop. Dělej, dostav tu zeď aspoň. Tu zeď, běž mu pomoct tou zdí, kašli na věž. Nemáme nějaký chudáky ještě? Hele, tady to dokončili. Tady se to nepovedlo. Ale ubráníme se. Akorát ty stavaři jsou teda... Stavaři sloužili jako živej štít. No a napravo nic, jo. Napravo bez útoku. Ale je zajímavý, že teda máme jako bonus k té zdi stále. Přestože jsme na jiném ostrově. No, teď jste to... Tam stačilo klepnout kladivé určitě. Jednou klepnout. Hele, vem si to a já jedu... Kam jedu? Já jedu rozšiřovat asi. Chceme medvěda? Nechceme. Chceme vidět, co bude tohle, to chci vidět, ale na to nebudu mít asi prachy. Já se obávám, že na to nemáme peníze. Ty vole, přesně, úplně přesně. Do posledního stříbrňáku jsme to dali. Co to je? No co to je tohle? To je možná, to nám umožní ten další upgrade té hlavní budovy. Ten, co na minulém ostrově nebyl možný. Dobrá. Vždycky zvedne tu hlavu, jako co? Chcete mi něco říct? Ještě tohle. A jdeme. Tak, jsme totál bez peněz. Ale mi to za chvilku zase... Výborně, našetříme. Pal? Blbče. Tak, vy máte něco? Vy nevím, kde to berete, když nelovíte, ale budíš. Vy co? Ale vás asi posuneme. Pojďte. To jsem měl udělat teda ráno, a ne teďka. Jsou tady lidi na verbování? Jak hnedka viděl, že jsem přijel, tak hnedka vyběh z toho stanu. Já chci zlaťák, dejte mi zlaťák. Tak. Jo, to mi dá farmáře, ale tady farmy, já jsem ani nekoukal, jestli jsou tady někde farmy. Možný. Sléz, ještě to není hotový, prosím tě, udělám ti hezčí tu věž. Počkej, ale na kámen, jo hoši, na kámen, nejsme žádný troškaři. Tak, tady není farma, kde je farma? Tady není, na téhle straně není vůbec nikde farma.
Hej, dětku, pojď sem, nebo tě ukradnou. Počkej. Tak, pojď. Ne, že bych teda věděl, co dělá, ale... Počkej, dětku. Zpátky jako. No to jste tomu dali, hele, to jste tomu dali. Vy jste normálně partička střelců, to vám povím. Tak, co vy? Joj, vy jste toho vystříleli. Tak, máme dva další nezaměstnaný, to je paráda, ty si necháme. Zítra, jak se to tam ještě urodí nějaká ta lůza vyleze ze stanů, tak ji naverbujeme a zbouráme to. Útočí na nás někdo nebo ne? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že jsme naprosto v klidu, že nám nic nehrozí. Takže se asi vydáme na průzkum. Dětku! Ale víš co, dělej si co chceš, mě to jedno. Tak, vypadá to, že jsme v cajku. Ale nemáme penízky tady. Byli jsme vlevo, byli jsme vpravo. Mám já drahokamy? Mám já drahokamy. To znamená co? Já jsem chtěl něco použít, ale na co jsem chtěl použít? Tady šlo použít ještě, ne? Jo, tam byl ty rozvaliny s tím vodopádem. Nebo co to bylo? Tady. Vidíme, použijeme. OK. Já mám ještěrku. Já mám ještěrku. A co můžu dělat se ještěrkou? No nevím. Hele, přesedlání stojí jenom 3 zlaťáky, tak to je v pohodě. Máme ještěrku, ale ještěrka se docela rychle unavuje, to je... No, ta je rychle unavená. To je dost problém. K čemu je teda dobrá? Pak ještě zainvestujeme do medvěda, uvidíme. Ale zase se rychle dává dohromady. Možná víc vyděsí ty moje vesničany a budou mi dávat víc peněz. OK. Se chladí asi nebo co? Přehřátá. Tady už začíná být docela těsno. Co, Oši, máte něco? Chcete lu... Dobře. Ještěrka není zas tak blbá. Mimochodem to zmáčknete shift. Že já používám shift k běhání a držíte šipku nebo A nebo D, že jo, a zmáčknete nebo podržíte shift a běžíte, ale když stojíte a zmáčknete ho. Počkej, schválně, kde máme nějaký. Běžte. Já vás ochráním. Mě zajímá, jak je to zraňuje. A co ty srnky můžu? OK, tak evidentně jsme ji vyděsili. To už zajíždím docela daleko. Můžu vypálit les? Ne, co? No tady vypadá, že žádný útok není. Já třebuji teďka peníze. Chci to upgradeovat na levý straně, abychom měli ty kopíníky. A ty prachy. Prachy. Díky.
Hele, víc chci. Dělej, naval víc. Naval víc! Máš? Máš víc? Nemáš víc? Vy se nebojíte mé ještěrky? Pojďte to postavit. Ještěrka je super. Akorát, počkej, můžu? Hele, počkej. A králička. Králička nemůžu to. Králička neudělám pečínku. Tak to nic. Já jsem myslel, že budu moc lovit trošku ty zvířata. To by byla docela sranda. Tak to... Ne, v klidu, prosím tě. Ne, to jsem nechtěl. Naval. Ne, to jsem... Ne! Menší nedorozumění s pliváním ohně, ale to je v pořádku, na to si zvyknete tady lidičky. A sakra prší. To můj oheň nebude úplně účinný. Tak, ještě to upgradeujeme tady. Stavte, já chci kopíníky. Ty jsou výděleční jak sviní. Nebo jak to, že nemám ještě? Počkej, když jsem nezmáčkl shift. Neplivej oheň, když nemáš plivat oheň. Dostav to! Co si s tím flákáš? No proto, už je tady. Ty vole. Tak. Pojďte, máme dva bydláky tam. Jeden. Kde je ten druhej? Kde seš? Tady je, to co tady čekáš? Dva dokonce. Jděte si proto kopí. Neschopní flákači. To by šlo. Dík. To by šlo. Farmatu ale nikde není, co? Ty vole, kde jsi byl? Farmatu ale nikde moc jako není. To nevadí. Hele, ještěrka dobrá. Zkusíme medvěda ještě nakonec. Tak. Dostali jsme nějaký achievement. Máme médiu. Hezky běhá. Když zmáčkneme shift, tak se nic neděje. Je teda unavený. Je teda hodně unavený. Furt žere. Ale furt žere. Ty ještěrka zase zpátky stojí těch... Mod, 10. Já chci ještěrku, teď budou útočit. Počkej, on zabil toho králíčka. Hej! Hoj, hoj, hoj. Hop, hop, hop. Shift, sakra. Ne! Ano, zmáčkl jsem moc krát shift. Díky Windows, že mi to. Můžeme jako... Nemůžeme je zabít. Já myslím, že některé ty zvířata budou třeba jako bojového typu. Bojového rázu, kdy budeme moc zápasit. Ale evidentně ne. Tak nic. Nevadí? Dobrá. Uvidíme. Si budu muset projít asi nějaký seznam, k čemu všechno ta zvířata slouží. Zatím vede u mě teda ten obrovský jelen a ještěrka. Ty jsou super. Pro ty najdu využití. Medvěd zatím teda úplně upřímně nevím. Vypadá to, že by potřeboval trošku zhubnout. Ale... Jinak dobrý. OK, pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns. A my se každý uvidíme zase někdy příště. Tak čau! We'll be right back.